HTML a CSS jazyk. Cože to vlastně je? Každý den určitě procházíte spoustu stránek na internetu. Od alzi.cz přes zoot.cz až po hnus.com a tak dále a tak dále. Těch stránek, které procházíte, je určitě celá řada. No a všechny tyhle ty stránky mají společný základ. Základem všech těchto stránek je HTML a CSS jazyk. A my se podíváme na to, co je základní podstata HTML a CSS. Pojďme na HTML. HTML je takzvaný hypertextový značkovací jazyk. Není důležitý, co tam znamená to slovo hypertextový. Důležitý je, že je to značkovací jazyk. To znamená, že HTML asi bude pracovat pomocí nějakých značek. Cože to vlastně je? No, představte si, že máte text 10 nejvíce sledovaných videí na YouTube. A tenhle ten text necháte zobrazit prohlížeč, třeba Google Chrome nebo nějaký jiný prohlížeč, tak se zobrazí tímhle způsobem. Dobrý, jenže problém je, že vy jste tomu prohlížeči vůbec neřekli, co ten text znamená. Jestli je to nadpis, jestli je to odstavec, nebo je to něco jiného, neví to. Tím pádem proto tady máme HTML jazyk. HTML jazyk vypadá například takhle. Těch 10 nejvíce sledovaných videí na YouTube uzavřeme do značek. Proto je HTML takzvaný značkovací jazyk. Jak ty značky vypadají? Podívejte se na to. Máme tam H1. H1 znamená heading 1. Jinak řečeno přeloženo do češtiny nadpis první úrovně, ten nejdůležitější nadpis na stránce. Jsou tam také značky menší, větší. Jo? Všimněte si toho, to jsou takové ty, možná si to pamatujete z matematiky, menší, větší a ty zobáčky a mezi tím se nachází vlastně název té značky. V tomhle případě je to H1. Všimněte si, že ta H1 má počáteční značku a konečnou značku. To znamená, ta počáteční začíná u té desítky a ta konečná je za tím slovem YouTube. Možná jste si všimli toho, že ty značky jsou úplně stejný, až na jednu věc, a to je to, že ta konečná má u sebe to lomítko. Tím se vlastně odlišuje, že tohleto je konečná značka. Takže, jinak řečeno, tohleto jsou takzvané párové značky. Je tam prostě pár, jsou dvě. Počáteční a konečná. A všimněte si, jak to ten prohlížeč zobrazil. On to zobrazí větším písmem a tučně. Protože se předpokládá, že nadpis budete chtít větším písmem a tučně. I když my si to pochopitelně potom můžeme změnit, jak chceme. Ale ve výchozím nastavení to ten prohlížeč zobrazuje tímhle způsobem. Co kdybychom chtěli přidat třeba nějaký odstavec pod ten nadpis? No tak to uděláme úplně stejně. Akorát použijeme jinou značku. Ta značka bude P. P znamená paragraf, to znamená to slovo, které používáme v češtině, že? To znamená P jako paragraf a to, co dáme mezi to, mezi ty dvě značky, tu počáteční a konečnou, tak vlastně říkáme tomu prohlížeči, hele, tohle to je paragraf, tohle to je prostě normální text. No a on to takhle zobrazí. Podívejte se, že ten text, ten paragraf, on zobrazil prostě klasickým písmem. To znamená, ani ho nezvětšil, nezmenšil, blablabla. Prostě udělal ho klasicky. Což se u odstavce předpokládá, že asi chcete nějakým normálním písmem. Takže tímhle tím způsobem pracuje HTML. HTML, znovu připomínám, je teda značkovací jazyk a teď už bychom měli tušit, jak to přibližně pracuje. Pochopíte, těch značek je celá řada, no a my se na ně všechny podíváme. Teď ale pojďme na CSS. Asi jste si všimli, že když něco napíšete pomocí HTML, tak to prostě moc krásy nepobralo, no prostě bylo to totálně hnusný, proto tady máme CSS. CSS znamená v překladu kaskádové styly do češtiny. No a zase, vykašlete se zatím na to, co tam znamená to kaskádové. Důležité je, co tam znamená, že tam jsou ty styly. Styly neboli design, jak je to nastylovaný, jak to vypadá. Pomocí CSS tedy říkáme, jak to HTML má vypadat. Pojďme se na to podívat. Pomocí CSS například tímhle zápisem řeknete vem tu H1, pak napíšete složení závorky a mezi ty závorky píšete, co se s tím má stát. Například color red. Color je barva red, červená. Takže tímhle tím zápisem řekneme vem H1 a obarvuj ji červeně. No a vidíte, že ten prohlížeč to skutečně veme a zobrazí to ten nadpis tu H1 červenou barvou. Tak. Tady si všimněte jedny zajímavé věci. HTML a CSS bez sebe nemůžou existovat.
pokud chcete něco upravovat pomocí CSS, tak to musíte mít napsaný v HTML. A zase, psát něco jenom v HTML bez CSS nedává moc smysl, protože to bude opravdu ošklivý. Takže HTML a CSS prostě patří k sobě. Tak to prostě je. Proto se HTML a CSS vždycky bere v jednom kurzu. Nemáte jeden kurz na HTML a za týden jedete na další kurz na CSS. Ne, všechno se to řeší prostě pospolu, protože se to musí řešit pospolu. Takže takhle by se zapsala například obarvená H1 na červeno. Pokud bychom chtěli obarvit třeba odstavec, tak můžeme použít třeba P, background, background je pozadí a barva aqua. Evidentně barva aqua asi existuje, protože ten prohlížeč si s tím nějakým způsobem poradí, takže tímhle způsobem jenom prostě obarvíme pozadí v odstavce, kde background znamená pozadí a aqua znamená aqua, no prostě barva aqua. Nějaká, jo, tady vidíte, jak ta barva aqua vypadá. Tady takhle jsme vlastně P, to znamená ten odstavec, obarvili jeho pozadí. Tak, takže teď už byste měli tušit, jaký je rozdíl mezi HTML a CSS. Jenom připomenu, HTML je značkovací jazyk, používá značky, CSS, ještě teda HTML, nám říká, co na té stránce je, to má, že tam odstavec, že je tam nadpis a tak dále. A CSS to jsou ty styly a ty říkají, jak to bude vypadat. Jestli to bude zarovnaný doprostřed, jestli to bude oranžový, jaký bude pozadí, jak moc to bude široký a tak dále a tak dále. Takže tyhle ty dva jazyky bez sebe nemůžou existovat. Taky se říká pro lepší zapamatování, že HTML obsahuje podstatná jména, to znamená jako nadpis, odstavec, obrázek a tak dále. A CSS obsahuje přídavná jména jako červený, oranžový, široký, malý, velký a tak dále. Takže to byla naše hodina češtiny a tady už byste teda jako měli tušit nějaký základní rozdíl. No a my v následujícím videu odhalíme odpověď na otázku, kamže se to HTML a CSS vlastně píše.